Hezký dobrý večer, vážené posluchačky a posluchači, zdravíme vás ze svobodného vysílače Studia Tapin Radio, od mikrofonu vás zdraví jako vždy Vítek z pořadu Hovory u Klábosnice, který si můžete naladit vždy každé pondělí a středu od 19 hodin, jak je jistě všem vám velmi dobře známo. Našimi hosty dnešních večerních Hovorů u Klábosnice bude Jana Borkovcová, předsedkyně spolku Blok proti islamizaci. Jeni, ahoj. Dobrý den, ahoj. A David Štěpán, předseda strany Blok proti islamizaci Obrana domova. Davide, zdravím vás. Ano, já vás taky zdravím, přeji krásný večer. Tak a my úvodem pořadu porušíme takový, řekněme, genderový stereotyp a dáme první slovo mužovi místo dámě, abychom se obeznámili s historií Bloku proti islamizaci, protože, jak jste si všimli, máme tu dvě zásadní věci, dva spolky, jednu stranu, jeden spolek, které spolu navzájem kooperují, spolupracují. Tak jak vůbec k tomu došlo, že jste si rozstřídili takto stranu a spolek, Davide? Tak, krásný večer ještě jednou. Já se vrátím o zhruba 10 let zpátky, před 10 lety, kdy vznikla strana, která se tehdy jmenovala SDŽ a která měla, zvažovala tehdy název Domov, což tehdy mělo znamenat zkrátku demokracie, odpovědnost, morálka, odvaha a vlastenectví. Tak to byla strana, která mimo jiné měla v programu jednu velmi důležitou věc, se kterou se dneska po 10 letech strašně trápíme. A to je Lisabonská smlouva. A zároveň, když jsme kandidovali v roce 2010 v parlamentních volbách, tak jedním z našich nosných témat byla obrana České republiky a boj proti nastupující islamizaci. To samozřejmě dneska už nikdo dávno neví, ale jedno z našich hesel tehdy bylo, že chceme zůstat územím katedrál a univerzit a nechceme se stát územím minaretů, mešit a hlavně práva šaria. A to nás potom vedlo samozřejmě postupně v těch dalších letech k tomu, že jsme se čím dále tím více začali přibližovat k tomu, co se jmenovalo kdysi IVČR, ne? Ono to snad ještě stále existuje, tato facebooková skupina, a postupně jsme začali pracovat na společné cestě a ta společná cesta vlastně vyústila ve vznik Bloku proti islámu. To, že tehdy nám ministerstvo vnitra v podstatě zakázalo použít název Blok proti islámu, nás nakonec vedlo k tomu, že jsme spolek, protože členem spolku můžete být, i když jste členem politické strany, přejmenovali na Blok proti islamizaci. A protože my jsme chtěli a věděli jsme, že je potřeba toto téma vnést do parlamentních voleb, tak jsme stranu, která původně, jak jsem říkal, měla mít kdysi název Domov, tak jsme ji přejmenovali na Blok proti islamizaci Obrana domova. Proto vlastně ta větší část toho názvu je totožná s názvem toho zapsaného spolku. A tím pádem logicky předávám slovo Janě. My jsme fungovali už spolu vlastně v krajských volbách spolu se stranou Úsvit Národní koalice. Úsvit bohužel už do poslanecké sněmovny znovu kandidovat nechce, ale jeho členové se s námi rozhodli kandidovat teď do parlamentních voleb, což je skvělé, a tím pádem jsme teďkom a tady. Fajn, to znamená, že vystřídali se určité formace, které se sjednotily, tyto se potom samozřejmě desintegrovaly nebo rozdrolily do menších celků a v podstatě formace, která vznikla teď, nebo se skupení Blok proti islamizaci Obrany domova, je právě tou stranou, která bude kandidovat do parlamentu České republiky v letošních volbách 20. 21. října 2017. Můžete prozradit, Jani, kolikáte číslo nebo jaké číslo máte? Blok proti islamizaci Obrana domova kandiduje číslem 13. 13, takže šťastné číslo, doufejme, že je šťastná nádherné budoucnost, která nás oprostí právě od těch prvků islamizace, o kterých si budeme následně povídat, ke kterým postupně navážeme, protože v tom roce 2007, zhruba před těmi 10 lety, jsme slyšeli možná o obřích nepokojích ve Francii, v roce 2005 Ardvalès a dalších městech. To se potom samozřejmě i profilovalo do dalších evropských západních zemí, jako je třeba Dánsko, dánský karikaturista, na kterého byla vypsaná fatva, protože vykreslil Muhameda ve směšných variacích a toho samozřejmě zapsalo na černou listinu islámských skupin. A to jsme všichni tady v České republice na Slovensku vnímali jako úzké frakce skupiny islámské, vyjadřují své postoje, ale ještě jsme tomu pořádně komplexně nerozuměli tak, jako máme v podstatě přenesený konflikt mezi Palestinou a Izraelem do Evropy dnešních dnů. V tomto pořadu tedy rozebereme podrobně váš volební program s názvem Umíme to zastavit, ve kterém detailně rozepisujete koncepci, jakým způsobem bychom se měli vypořádat s nárůstem výskytu islámu v České republice, ať už doprovodných nebo průvodných jevů islamizace, nebo stoupenců tohoto vysoce agresivního muslimského etnika, které o sobě dává vědět každých několik dní dalšími a dalšími smrtelnými teroristickými útoky, nejen na starém
kontinentě. Program bloku proti islamizaci neřeší ale pouze prvky islamizace, ale máte tam pokryté i další kapitoly, to aby nikdo netvrdil, že jde o jakousi jednoúčelovou stranu vezoucí se na antiislámském populismu. Řeší se tu sociální politika, politika bydlení, výchova dítěte ve spojitosti se školstvím, ekonomické záležitosti, robotizace, průmysl 4.0, kapitola dopravy, v neposlední řadě zemědělství i zdravotnictví. My si postupně všechny tyto kapitoly postupně projdeme a seznámíme se s nimi. První bychom začali Ústavu České republiky, protože mě zaujala hned první věta, kterou máte ve vašem programu, Umíme to zastavit, ve kterém tvrdíte, že do České ústavy bychom měli přidat odkaz na křesťanství, čímž bychom se vyhli tomu neustálému porovnávání křesťanství s islámem. Podobně to mají například v Maďarsku. Ovšem, v Polsku jde o takzvaný druhý extrém, protože tady katolická strana Právo a spravedlnost volí velmi nevybíravé prostředky vůči ateistům. Tak jak zabránit, abychom tímto odkazem v ústavě na křesťanství nezajistili jakýsi monopol katolické církvy, která také není žádnou výhrou, viz například církevní restituce, navíc víme, jak rozkladně působí křesťanští vedoucí představitelé v Římě s ohledem na samotného papeže Františka. Tak je skutečně odkaz na křesťanství výhrou? Není to tak říkajíc z bláta do louže, Jani? Tak určitě to není, protože tady nejde o to ukotvit do ústavy křesťanství jako takové. Tady jde o to, podle maďarského vzoru, ukotvit do ústavy to, že my pocházíme tady z těch anticko-křesťanských tradic, že my máme nějaké hodnoty, na kterých si prostě budeme trvat a budeme je mít. A pak už je to úplně jedno, jestli je tady někdo křesťan nebo ateista nebo buddhista. Jo? Jde o to, že aby jsme měli v té ústavě pevný bod, o který se můžeme opřít, a tím pádem už tady nikdo pak nemůže srovnávat právě ten islám s tím křesťanstvím. Je to jedna z klíčových věcí, o které se hovořilo hlavně v době, kdy se projednávala ta nešťastná Lisabonská smlouva, zda vůbec Evropa se má přihlásit k nějakému odkazu. A popravdě řečeno, já když toto téma řeším, tak vždycky hovořím o třech pilířích naší evropské civilizace. Hovořím o tom, že stojíme především za prvé na antické vzdělanosti, kultuře a všem tom, co dnes navazujeme, včetně sportu a olympijské myšlenky a podobně. Druhým tím pilířem jsou židovsko-křesťanské kořeny, které jsou stručně shrnuté v tom desateru, které, jak já vždycky říkám, byť jsme národ z velké části ateistický, tak jsme to, tyhle zásady jsme v podstatě dostávali do výchovy od našich babiček a prababiček a je to takové to klasické, že ten krade a do pekla se hrabe a že nemáme lhát, nemáme ubližovat těm a tak dále. To je ten druhý kořen, nebo druhý pilíř tedy té naší Evropy. A ten třetí, to je osvícenství a humanismus, A přímá linie k tomu, o čem dneska hovoříme, a to je rovnost všech lidí před zákonem, dodržování lidských práv a to, na čem stojíme dnes. Pokud ale podtrhneme jednu nebo druhou nebo třetí tu nohu, na které stojíme, to znamená jeden z těch pilířů, tak se v podstatě celá ta naše kultura začíná hroutit. A to, že Evropa nebyla schopná a ochotná se ani přihlásit těmto svým kořenům, tak to bohužel vedlo k tomu, že se začínají rozklížovat ty evropské státy a celá ta Evropská unie se stává jakýmsi neříditelným molochem, který se bojí dokonce říci, co jsou ty naše priority a co to je ten náš ideál, za který bojujeme. Takže to je ten důvod. Tam nejde o to, že bychom chtěli dávat monopol jakékoliv církvi, ostatně těch křesťanských církví je celá řada samozřejmě, ale jde o to, abychom se nebáli přihlásit tomu podstatnému. A je důležité si uvědomit, že u počátku státnosti, české státnosti, opravdu stojí ta svatá Ludmila a svatý Václav a že český národ na tomto prostoru žije už minimálně 1100, vlastně už skoro 1200 let a my v podstatě máme tuhle tu odpovědnost nejenom vůči současné generaci, ale my to musíme nějakým způsobem vrátit těm 30, 40, 50 generacím, které tady byly před námi a které tuto zemi vytvořili, zvelebili a odkázali nám jí a hlavně, kteří za tuto zemi byli mnohokrát v minulosti nuceni prolévat svou krev a pokládat život. Takže to není otázka toho, jestli je to teď módní trend, právě naopak. A navíc si uvědomte, že my to, co říkáme dnes, říkáme už 10 let.
Takže Jani, jde ve vašem případě o takový zásadní, řekněme, elementární postup, jakým způsobem se vypořádat s tím, abychom křesťanství a v podstatě ten určitý kodex nebo soubor sestavu nějakých zásad, kterými se křesťanství řídí a v podstatě kterým by se měl řídit každý slušný člověk, tak abychom to ukotvili jako prvek v ústavě. Přesně tak, přesně tak. Fajn. Ono by se o tom debatovalo rádo a docela dost, protože to jsou takové ty základní vaše ideje, představy a nebo vize, jakým způsobem bychom se měli ubírat dále. Ale pojďme na další praktické věci, které máte v programu Umíme to zastavit. Máte tu zrušit všechna povolení pobytu lidem, kteří vyznávají prvky práva šaria. Jak tohle chcete zjišťovat? Máme tu třeba muslima jménem Hasan Mezian, uvedu příklad jenom. Tento Hasan Mezian je muslimský lékař a první muslim v podstatě zvolený za ČSSD do českého parlamentu. Člověk by si tak nějak řekl, že když je lékař, je materiálně zabezpečený, zajištěný, tak nepotřebuje se angažovat na nějaké vlně radikálního islámu. Jenže tento Hasan Mezian podporuje aktivity islámských totalitních zemí v České republice, například PR akci sponzorovanou kuvajtskou ambasádou o české islamofobii. Takže jak byste posuzovali, kdo vyznává šariu a kdo ne? Chodit po muslimech a ptát se, vyznává šariu nebo ne, tak to asi není příliš efektivní řešení angažovat tajné služby na jejich sledování, nebo jaká je vaše představa tedy? Tam je určitě potřeba si říct, že všechno už bylo vymyšleno. My chceme islám postavit na roveň všech izmů, jako je třeba nacismus. A všichni víme, že v téhle zemi už poměrně dost dobře několik desítek let funguje zákaz propagace, že jo, to je mimo jiné, ale i sledování těch, kteří tyhle zákazy porušují. My bychom to dělali naprosto stejně. To znamená, že není možné, aby kdokoliv, kdo vyznává islám, chodil po ulici a nosil například šátek. Není možné, aby tady byly halal porážky. Není možné, aby se tady konala různá setkání právě s muslimů, s bůh ví jakými imámy, odkud přijetými a tak dál a tak dál. Takže ten princip toho je ten, že doma, jestli si bude někdo mlátit hlavou o koberec, ať si mlátí, ale ne nikde ve veřejném prostoru. To znamená, to je... že svoboda slova, vy v podstatě neporušujete svobodu slova, protože Mein Kampf se tu vydává stejně jako v podstatě, když mluvíme o tom nacismu, stejně tak jako Korán se tu vydává, publikuje, tak to problém není. Problém je s praktikováním toho náboženství a v podstatě následováním té knihy, protože nikdo nemůže svobodně následovat Mein Kampf, stejně jako pokud bychom islám stanovili na roveň nacismu, tak ani nikdo nemůže svobodně praktikovat Korán. Tak to myslíte? A jasně a přesně hlavně těch projevů toho. Jo, to není o tom, že někdo vydá Korán. Korán stejně nikdo prostě v podstatě číst nebude, protože jako kniha není systematicky uspořádán, takže ono to jako kniha nemá úplně takovou jako líbivou čtenost, nebo jak to nazvat. Ale jde tady hlavně jako o to, že o tu veřejnou propagaci, že jo, protože každý ví, kdo se trošičku zajímal, že každý muslim následuje proroka a že vlastně Korán a celkově všechny tady ty hadísy jsou vlastně celým systémem životním, úplně kompletním. Proto je potřeba prostě postupně všemu tady tomu jakýmsi způsobem zabránit, aby to tady proklouzávalo. Davide, máte něco ve školách. Ke školství se potom dostaneme, to je v podstatě oddělená kapitola. Davide, máte něco k doplnění k tomuto tématu? Určitě, já na to hned a rád navážu. Za prvé je potřeba si uvědomit, že samotný islám se neskládá jenom z Koránu, ten Korán to je opravdu knížka, která se téměř nedá včíst, ale ono jde v podstatě o další věci a to jsou sunny a hadísy a to nejpodstatnější, co podle nás jaksi odděluje islám od všech normálních slušných náboženství, tak jsou zásady práva šaria. Teďka nevím, jestli máme na to chvilku, ale je potřeba si říct, že v tom nejtvrdším, nejhlubším středověku bylo oddělené církevní a světské právo. Proto také máme titul Judr, doktor obojího práva, to není doktor trestního a civilního práva. To je skutečně církevní a civilní a světské tedy právo. A naopak ten islám od samého počátku byl stavěn jako ideologie a má tisíce zákazů, které se netýkají ani tak samotných muslimů, i když ty taky prostě to všechno musí dělat, co smí, co nesmí a tak dále, ale on omezuje
docela zásadním způsobem i všechny káfiry, to znamená všechny jinověrce, o ateistech snad ani netřeba hovořit, ty jsou podle islámu méně než psi. Takže to je ten zásadní rozdíl, že ono to od počátku byla jako vládnoucí ideologie se vším všudy. Zatímco tady jsme prostě vždycky měli oddělenou tu světskou moc od té církevní a navíc, jak jistě víte, tak nejvyšším církevním trestem bylo vyobcování z církve, takže i když samozřejmě říkáme, že jak nám ty hrozní kardinálové upálili toho našeho rektora mistra Jana Husa, tak fakticky oni ho jenom vyobcovali z církve a ten samotný rozsudek upálením byl vynesen mocí světskou. Ale vrátím se k jedné důležité věci. My pořád, jak si v té Evropě, čím dále tím více ztrácíme schopnost se bránit a hlavně pořád říkáme, tohle nesmíme, tohle nemůžeme udělat a podobně. Připomenu několik zajímavých věcí. Když Rakousko-Uhersko anektovalo Bosnu a Hercegovinu, tak uznalo islám jako jedno z uznávaných nebo jako uznané náboženství v Rakousko-Uhersku. Po vzniku Československé republiky Masaryk, dokonce osobně Masaryk, se zasadil o to, že islám v Československu před válkou jako náboženství uznán nebyl. Islám byl znovu uznán jako náboženství po okupaci, čili do protektorátu, jak typické, a vedoucí představitel právě tehdejší muslimské obce byl velmi aktivním členem vlajky, která úzce spolupracovala s nacistickou okupační mocí. Po roce 45 opět Beneš se zasloužil o to, že islám byl zakázán jako náboženství a až teprve za pana prezidenta Havla se islám znovu stal uznaným náboženstvím. A to byla ostatně první vlastně z těch peticí, na které jsme se sešli společně všichni, a to byla ta petice proti druhé registraci druhého stupně, teda registrace muslimských obcí, tedy jako církve muslimské, jde o to, že my jsme tehdy varovali před tím, že pokud k tomu dojde, tak oni budou volně moci vstupovat do škol, do věznic, že budou moci zakládat svoje vlastní církevní školy a podobně. Tak tomu jsme tehdy chtěli zabránit, jenomže on od té doby, přece on za ty 3 roky se to posunulo dál. My dneska už říkáme ne, prostě islám musí být postaven mimo zákon, stejně jako každá jiná totalitní ideologie, která je v rozporu s dodržováním lidských práv. A to, že islám jednoznačně je v rozporu s ústavní listinou práv a svobod, to se dá dokázat na skoro na všech jednotlivých bodech. Tyto věci jsou obrovsky zajímavé, ale já bych vás přesto poprosil tyto historické, řekněme, exkurze, pokud bychom mohli třeba rozvést v jiném pořadu, abychom se pohybovali nějakým způsobem plošněji na té ose bodů, které máte uvedeny v programu, tak abychom tu debatu trošku zdynamičtili a nerozváděli přímo jakoby jedno téma na hodně detailů právě z minulosti. Já vím, že to má všechno souvislosti, je to kontinuálně propojené, všechno ty souvislosti jsou tam zřejmé, je třeba to doplnit, tomu všemu rozumím, ale přece jenom, kdybychom to mohli trošku jako zrychlit nebo zesvížnit, jak bych řekl. Budu si hlídat čas. Jasně, pohodě. Já se snažím. Pohodě. Tak, půjdeme na další téma, které máte v programu, nebo na další pasáž, která mě zaujala. Preventivní internace radikálních muslimů. Jak si tohle představujete? Střežené zóny, jak si to představujete? Tak jestli můžu já, tak preventivní, budeme se bavit vlastně jakoby o dvou skupinách. Jedna skupina jsou muslimové, kteří už tady jsou, a pak je druhá skupina, kteří sem různě přijíždějí. K té první. My potřebujeme monitorovat, co se děje v každé modlitevně. Od toho my máme speciální služby, které by to tajné služby, které by to měly všechno zvládat. Obávám se ale, že v dnešní době je příliš nemonitorují, protože mají prostě trošku jiné starosti. Obávám se, že tak sledují možná konkurenci, politickou konkurenci podle zadání. Ano, k tomu se dostaneme také, ano. Tam je prostě důležité, aby jsme věděli, kdo jezdí do které modlitebny jako host. Pozor, protože víme všichni, že třeba i například do nevím, říkejme tedy Mešita na Černém mostě, že tam už párkrát ji navštívilo pár zásadních imámů právě z Německa, kteří nejsou úplně zlatí, a musíme si taky uvědomit, že v těch mešitách se opravdu ukážou právě ty nejortodoxnější směry islámu, salafistické, vahabistické a tak dál. Právě to je, taky souvisí asi se sponzoringem a odkud tam přichází peníze. A takže to je jedna komunita, která je potřeba tady hlídat a která je potřeba dohlížet. A přesně jak říkal jsem, sice Fico, ale je potřeba, aby o každém muslimovi jsme měli informace. Ne jako občané, ale ty tajné služby. A pak tady samozřejmě máme tu druhou skupinu a to jsou skupina, kteří sem různě přijíždí. To můžou být turisté, kteří sem jezdí za lázeňskou péčí, lázeňskou službou. To jsou právě mraky přesně lidí, muslimů v Praze, v Brně, jejich stále
stále více a více. Více a více, ať a už a oni se stíží právě opravdu do těch lázní, víme, že na severní Moravě do Darkova, víme, Teplice známe všichni, že tam prostě to je úplně tragédie. Vlastně Bělohrad a tak dál. Hmm? Tam je potřeba, aby si uvědomili, nebo aby jsme dokázali to, že jsou to prostě turisté, jsou to lidé, kteří si sem přijeli užít, nikdo jim to nebrání, nikdo jim nechce bránit našim podnikatelům, aby si vydělali, ale pak není možné, aby jejich ženy posedávaly úplně kompletně zahalené po parcích, nikdo nevěděl, kdo to je, proč to je, co to je. Takže to je další jakoby z těch, nebo ta jedna z část té skupiny, které sem přijíždí, a pak jsou to samozřejmě ti, které si sem pozvala Angela Merkel, číslo, které by mělo odpovídat nějakému reálnému počtu, by mělo být kolem 1,5 milionu lidí. Ale on to vlastně nikdo neví, protože tím, jak vlastně přichází už od roku 2015, hromada z nich nemá doklady. Ne úplně každý má tu touhu, to je taky důležité říct, se rovnou přihlásit k azylovému pobytu a zažádat si nějaký azyl. Tak nikdo vlastně neví, kolik těch lidí přijelo a připlulo a připlavalo a vlastně nějakým způsobem se dostalo do Evropy. A tady na ty my potřebujeme právě, což je obrovsky důležité, hlídat ty hranice a monitorovat je. K tomu monitoringu hranice také dostaneme, máme to všechno tady postihnuté. Vy ale tady máte dále uvedeno uzavření mešit a islámských škol, Davide. Mešit a modliteben máme v České republice zhruba 20 nebo něco přes 20, jenom namátkou v Praze, Blatská ulice v Kýjích, na Košince v Libni, Opletalka na Novém městě, Studentská kolej v ulici Pátkova na Troje, Pivovarnická ulice Praha 8, informační kancelář a modlitebna pražské islámské obce, politických vězňů na Praze 1, v Brně ulice Vídeňská, klasika známe všichni, jazyková škola a modlitebna na ulici Masarykova v Brně, islámské kulturní centrum v Metodějově ulici v Krpoli, nadaleko Samilasa. Ale máme tu i další města samozřejmě. Někdy se na to můžeme třeba podívat v nějaké detailnější debatě. To bych byl velmi rád. Mám tady adresy, popisy a tak dále. Ale zeptám se takhle. Návrh o zákazu mešit už tu proběhl. Byl smeten ze stolu. Jak chcete přesvědčit a získat pro tento návrh další poslance, abychom naše přání proměnili v požadavek, který má reálnou šanci na úspěch? Ono je hezké říct, zrušíme něco. Takových ad hoc návrhů tu máme celou řadu. Ale v politice většinou býváme členy nějaké širší koalice, se kterou je třeba se nějakým způsobem přeci jen dohodnout. Tak jak k tomuto přesvědčit a získat další strany, Davide? Je to zajímavá otázka, ale jedná se o to, že jestli jste si všimli, tak v posledních 3-4 měsících všechny strany, až na pár výjimek, všechny začínají hovořit o tom, že je potřeba chránit naše národní zájmy a tak dále a že je potřeba se postavit proti diktátu Bruselu. Je to zajímavé. Tak je důležité, abychom po volbách to, co oni teďka říkají, že budou dělat, tak hlídat to, aby to opravdu dělali. To znamená v podstatě donutit je, aby to, co slibovali, aby skutečně udělali. To za prvé. Za druhé, činnost tajných služeb by měla sloužit tomu, abychom mohli prokázat, že i v těch neoficiálních modlitebnách či mešitách, že se tam skutečně hlásají věci, které jsou v příkrém rozporu naší ústavou. A pokud tohleto, jak si pustíte do veřejnosti a ti lidé, kteří zatím si říkají, no lidi, to jenom se tam modlej, tak pochopí, že tam se v podstatě opravdu učí to, jakým způsobem, jak to říkával kdysi Gottwald, jak nám podříznout krky, tak tím pádem je potom jednoznačné, že máme důvod, proč ty především za první nelegální modlitebny uzavřít, protože oni vykonávají jinou činnost, než jaké byly schváleny. A za druhé, ty mešity o ty oficiální, kde se jednoznačně hlásá tato forma islámu, tak uzavřít proto, protože je tam hlásána ideologie, která směřuje k potlačování lidských práv a svobod a která přímo ohrožuje bezpečnost této republiky. Našimi hosty Svobodného vysílače v Hovorech u Klábostice je Jana Borkovcová, předsedkyně spolku Blok proti islamizaci, a David Štěpán, předseda strany Blok proti islamizaci Obrana domova. Po písničce budeme pokračovat v dalších kapitolách volebního programu této strany. Našimi hosty jsou stále Jana Borkovcová, předsedkyně spolku Blok proti islamizaci, a David Štěpán, předseda strany Blok proti islamizaci Obrana domova, s volebním číslem 13. A my si povídáme o islámu, o islamizaci, jakým způsobem tyto prvky potlačit a nebo nějakým způsobem monitorovat, kontrolovat v České republice. Vy v programu uvádíte zrušení islámských škol. Máme tu nějaké školy,
školy, islámské školy, čistě islámské školy v České republice, když to uvádíte ve vašem programu, Jani? Takže tady je to myšleno spíše v rámci těch právě různých komunitních center jejich. To znamená, že ty školy jsou ve spojení s takzvanými matrasy, které v podstatě slouží jako maskování islámských škol, kam docházejí islámské děti, děti islámských rodičů žijících právě v České republice. To znamená, že to není přímo škola, deklarovaná jako škola, ale je to záležitost právě toho matrasu? Nebo přesně tak. To mám určitě. Tam jde o to, že vlastně jakoby každá ta komunita, která tady je v... zastoupená, ta islámská komunita, samozřejmě jich je mnoho, tak mají právě ty komunitní centra, takhle bych to řekla. Tam je úplně špatná, je to zase ta propagace, prostě oni, když, vemte to tak úplně jednoduše, jak dám příklad, když budete mít někde schůzku nebo koncert některých fanoušů nacismu, tak o tom taky bude vědět policie a budou v případě, jakmile tam začnou samozřejmě nějaké veřejné projevy, které jsou zakázané, tak to bude rozpuštěné nebo zakročí ta policie. Minimálně by měla. Minimálně by měla. Vy chcete zakázat Davide islám jako menšinovou skupinu, ale zároveň jedním dechem doplňujete, že Česká republika práva menšin respektuje. Teď nebudeme řešit islámskou ideologii, která v podstatě sama práva menšin potlačuje. Ale jak tohle jde dohromady? Neprotiřečíte si? Ne, hovoříme o islámu jako ideologii. Já nechci zakazovat lidi, nemůžete zakázat lidi. Já už jsem to několikrát opakoval. Muslimové jsou první obětí islámu. A to prostě z toho jednoduchého důvodu, že pokud se někde narodíte v rodině nějakého pastrce tam někde v Pakistánu nebo kde, a za celý život vlastně nepoznáte nic jiného než to, v čem žijete. A od malička je vám vymejván mozek tím způsobem, že v podstatě vy nic jiného neznáte. Navíc jste pologramotní, samozřejmě, nebo úplně negramotní, a jediné, co umíte, tak umíte opakovat některé sury z Koránu, tak ti lidé vlastně mají pocit, že nic jiného neexistuje, že to je to jediné správné. Takže já jim to přeci nebudu vyčítat, že oni se měli tu smůlu, že se narodili do téhle hrůzy. Ale největším nebezpečím, a ostatně to říkali už naši pradědkové, když říkali, že poturčenec horší Turka, největší problém je potřeba hlídat si ty, kteří přestupují, konvertují k islámu. Protože ty tak činí uvědomí toho, k čemu to konvertují. Že konvertují opravdu k naprosto zrůdné ideologii. A ty důvody mohou být nejrůznější, ale v každém případě tito lidé mají být sledováni v první řadě. A co se týče toho, kdo prostě si, představme si hypotetickou situaci, že někdo si koupí tu knihu tlustou, přečte si ten Korán a tak se do něj zamiluje, že se z něho stane muslim, no tak co se dá dělat, tak z něho hold bude muslim, on teda bude 5x denně si rozbalí doma v obýváku kobereček, ať si to udělá. Pokud to bude dělat doma a pokud teda nezačne ovšem samozřejmě aplikovat i všechny ty další věci, to znamená, že začne mlátit manželku a začne hlavně nutit třeba děti, dcery, aby chodili ven zahalené, tak do té doby proti němu nemáme důvod zakročit. Chceme zrušit zákony omezující svobodnou demokratickou diskuzi, takzvané projevy nenávisti. My víme, že se členové parlamentního výboru pro lidská práva, tehdy ještě za Jiřího Dinsbíra, setkali se zástupci společnosti Facebook v České republice, vedenými ředitelkou pro vnější komunikaci této sociální sítě Monikou Bikertovou, aby je přesvědčili o tom, že mají rychle odstraňovat nevhodné příspěvky. Mimochodem, jako náměstkyně Jiřího Dinsbíra dříve pracovala i Kateřina Valachová, následná ministryně školství, nyní je to Stanislav Štech, ještě pár dní. Takže tyto snahy tu proběhly v České republice. Jaké důkazy máte o tom, že u nás skutečně dochází k mazání takzvaných hate speech na sociálních sítích, když to chcete zrušit? Nějaká osobní praxe se smazáním příspěvků na vaší facebookové stránce třeba? Tak já si osobně myslím, že úplně snad každý zaregistroval tu největší praxi, a to bylo zrušení facebookové stránky Islam v České republice nechceme, která měla nějakých 180 tisíc lajků. Tu stránku už pak oživili asi na 2 dny a zrušili ji úplně. Takže o čem se tady vlastně bavíme? To je naprostá totalita, to, co předvádí Facebook. Můžu vám říct, že my jsme zkoušeli i vtipné video natočit, kde jsme na zahradě natočili slimáka. Ale jako slimáka z náhradního. Toho ošklivýho teda. To je ten bez lety. Jo? jako solí
nevolíme a Facebook to vyhodnotil, že jelikož to bylo zveřejněné na našem Facebooku bloku proti islamizaci, že je to nevhodné. Takže tady opravdu už je, bych řekla, tak za minutu 12, ne ani za 5 minut 12, protože tyhle restrikce, které tady probíhají, to utlačování těch druhých názorů, víte, ono by bylo prostě ještě pochopitelné, kdyby odstranili nějaký příspěvek, kde jste třeba opravdu hrubý, vulgární, sprostí a chcete všechny střílet. Já to pochopím. Ale tady nejde o to, tady jde o to, že tady se ruší vlastně jiný názor, se maže. Naprosto na denním pořádku a my s tím máme bohatou praxi i vlastně tykom, co máme Facebookovou skupinu Blok proti islamizaci a tam jako pravidelně jednou týdně něco odstraní. Naposledy, když já jsem tam dávala příspěvek, který byl, to byla recese, byla to legrace, kdy při jakoby ohledě kanibalismu, že vlastně nikdo jsme taky neviděl žádného kanibala, tak proč se bojíme, tak nám za to taky jako zablokovali Facebook. takže tohle je naprosto šílené. Ono je totiž důležité si uvědomit, že Facebook je monopol. Tady prostě nemá žádná jiná sociální síť takový dosah a vlastně ona žádná ani jiná není. Jo? Protože víme, že jsou tady nějaké další sociální sítě, ale jsou spíš třeba přes fotky nebo jenom na nějaká krátká hesla. Takže Facebook má opravdu monopol a velice, velice silně toho využívá. Další, co je velký problém, je ten, že vlastně si to daňový poplatník pak platí sám. Protože všechny ty nástroje, které k tomu vlastně, nebo než k tomu ten Facebook došel, že nás má nějakým způsobem docela dost omezovat, přišly právě od těch lidí, kteří živí daňový poplatník. Jo? Z ministerstev, Hatefree, taky víme všichni, že je to vlastně financované státem z norských fondů a tak dál a tak dál. Takže to je na tom ještě to víc ke zvracení. Tak my přejdeme k Evropské unii, posuneme se lehce dál, samozřejmě islám se tím bude i dále prolínat, ale jde spíše o názory v širším kontextu právě, které i souvisí s Facebookem, se sociálními sítěmi, protože mnohé tato opatření přichází právě z Bruselu. Chceme jít cestou přednosti našich zákonů před Evropskou unii. Vy tedy odmítáte referendum o vystoupení z Evropské unie, chcete jenom nadřazení naší legislativy nad komunitárním právem Evropské unie, Davide? Ne, naopak, to je jinak. Tady jde o to, že... Takhle, ve vašem programu se nic o vystoupení z Evropské unie, respektive referendum o jeho vystoupení nepraví. Ano. Jenom o NATO, ale ne o Evropské unii. My chceme vyvolat referendum o setrvání v Evropské unii, ale až v tu chvíli, kdy zjistíme, že se v rámci Brexitu nepodaří otevřít přístupové dohody a kdyby se nám mohlo podařit to, o čem jste právě hovořil. To znamená dosáhnout té výjimky, kterou si například vymohlo Polsko. Ale ono se ta situace mění tak rychle, protože jste zaznamenali, že opět teďka vymysleli ne dvourychlostní, ale vícerychlostní Evropu. Víte, jakým způsobem Evropská komise v současné době začíná vyhrožovat Polsku a Maďarsku, které prostě řekli, že ať si Evropa trhne nohou, že prostě oni se jim na nějaký kvóty vykašlou. Takže ono zřejmě už nebude jiná cesta, než jít cestou vypsání toho referenda o setrvání v Evropské unii. Ale původní naše představa byla to, že je potřeba, aby Evropa se vrátila před Lisabon. Pokud by se vrátila před Lisabon a jednotlivé členské státy by měly právo veta, tak jako to bylo předtím, tak by jsme neměli důvod teď okamžitě vystupovat z Evropské unie. Ale pokud ta Evropská unie pochopila, že čím dál tuší integrace se nepovedla a řeší to tím, že tu integraci ještě prohloubí, no tak pak je to klasická slepá ulička a domníváme se, že nezbude nic jiného, než nikoliv samostatně, ale v úzké spolupráci právě s Polskem, s Maďarskem, s pobaltskými republikami a dalšími uvažovat o společném vystoupení z Evropské unie. Totiž v jiné pasáži uvádíte, že Evropská unie se přijetím Lisabonské smlouvy zásadně změnila, to jste tu v podstatě načel, a Česká republika je nucená přehlasováním především ze strany Německa a Francie, nucená přijmout opatření, která jsou často v rozporu se zdravým rozumem nebo minimálně v rozporu se zájmy České republiky. Občané by měli mít možnost se k tomu vyjádřit. Jaká konkrétní opatření v rozporu se zdravým rozumem nebo zájmy České republiky máte na mysli, například, Janě? Tak nevím, jestli ten pořad je nafukovací, ale můžeme hovor. Nafukovací máme pouze čluny ve Středozemním moři. Ano. Metafora mě napadla. Povídej. No a to je ono, jako my jsme se k něčemu zavázali, že budeme něco plnit, ale to teda ostatně vlastně všechny státy. A já se ptám, proč teda nechrání Itálie a Řecko své hranice, aby sem nemohli přijít nelegální migranti. Proč potom je teda
teda Polsko s Maďarskem ve chvíli, kdy odmítnou nějaké přerozdělení, vlastně soudně odmítnuto, že musí plnit Lisabonskou smlouvu a dohody. Jako přece, jestli má něco fungovat, tak to musí fungovat na partnerském vztahu a ne na vztahu podřízený a nadřízený. A v té chvíli, kdy se teda Merkelová rozhodla, že nám tady já pošle 3,5% zadržených imigrantů ročně, což je nějakých 70 tisíc lidí, tak my je musíme přijmout. Já se obávám, že nemusíme. A jestli si někdo v Bruselu myslí, že musíme skákat, jenom protože jsme podepsali Lisabonskou smlouvu, tak já tvrdím, že taky nemusíme, protože přesně ty zmiňované státy třeba nedodržely ani dublinské dohody. Jo. Takže ať se na mě nikdo nezlobí, ale ne. Další pasáže programu uvádíte. NATO se rovněž změnilo a druhou největší armádu má Turecko, které zrušilo sekulární stát a vrací se k autoritativnímu náboženskému státu. NATO nechrání hranice členských států před imigranty, naopak eskaluje napětí na Ukrajině, což by mohlo vést k fatálnímu konfliktu s Ruskem, který by znamenal především konec Evropy. Je třeba dát občanům možnost vyhlásit referendum i o členství v NATO. Na jiném místě uvádíte dostatek peněz pro obranu a policii. Myslíte si, Davide, že z 10 milionů obyvatel jsme schopni ještě vygenerovat dostatečné kapacity na pokrytí armády tak, abychom po vystoupení z NATO eventuálně měli dostatečně silnou armádu a policii? Jak chcete lidi donutit ke znovu zavedení povinné vojenské služby na 3 měsíce, což uvádíte ve vašem programu? Jde mi o ten prvek povinné vojenské služby. U nás existuje v ústavě stále ještě branná povinnost. To znamená, pokud existuje branná povinnost, tak v případě válečného ohrožení tak jako tak ty mladé muže povoláte k obraně státu. A ta situace, kdy povoláte někoho, kdo v životě v ruce nedržel flintu, tak to znamená, že akorát vyrábíte kanon futr, to znamená, že ty kluky posíláte na jistou smrt. To znamená, nejde o to, že by se měla zavést základní vojenská služba, ale ten povinný vojenský výcvik, který bude probíhat v podstatě po skončení střední školy, prodloužené prázdniny, tomu říkejme, by spočíval v tom, že by ti hoši, že by ty kluci prostě ráno přišli, měli by vyčištěný boty, měli by zapnutý knoflíky a celý den by cvičili. To je celé. A odpoledne nebo k večeru by kolem 5 hodiny by odešli zase domů. Je to také jediná možnost, protože v současné době už jaksi kasárna samozřejmě nemáme. Takže nějakým způsobem zacvičit s lehkými zbraněmi a tak dále. No ale máme-li branou povinnost, tak potom snad je samozřejmě, že musíme ty kluky mít vycvičený aspoň natolik, aby věděli, jak se mají krýt v případě minometného útoku a podobně. Takže to je samozřejmá věc. Druhá věc, když si projdete, jaké byly náklady na armádu za první republiky, tak se pohybovaly od 14 do 20% HDP. To znamená, od 14 do 20% z rozpočtu tehdejší Československé republiky. My dneska neplníme ani to, co jsme slíbili, když jsme vstupovali do NATO. Já neříkám, že máme skokově tímto způsobem zvyšovat výdaje na armádu, ale bylo by to na dlouhé povídání, jak by měla vypadat armáda taková, jakou jsme slíbili, že budeme mít, když jsme přistupovali do NATO, protože ono to není tak, že vstupujeme do NATO a my už teďka o to dáváme ruce pryč a vy se o nás postaráte, když nedej pán Bůh nás někdo napadne. Ne, ty členské státy NATO říkají, že jsou připraveny a že budou budovat svoje armády a jsou připraveni případně společně postupovat, pokud bude některý z členských států napaden. Pozor, není to povinnost. Může se stát, že některý členský stát bude napaden a ti ostatní řeknou, no to je smůla, ale my na to kašlem. Takže NATO jako takové pro nás není žádnou zárukou. Navíc jistě znáte naši historii a víte, že i naše velmi dobře vypadající smlouvy s našimi spojenci nakonec nám nebyly k ničemu. Takže NATO pro nás není úplně jistotou, že by nás mělo chránit a my naopak musíme tu armádu opětovně vybudovat. Ostatně dneska už ti záložáci, uvědomte si, jak dlouho není základní vojenská služba, tak kdybyste dneska povolávali, tak průměrný věk záložáků bude 40 let a představa, jak tam posíláme 60-leté tatíky od rodin, mě docela děsí. Navíc my samozřejmě musíme postupovat společně, a už jsem to říkal několikrát, s Polskem, se Slovenskem, Maďarskem, pobaltskými republikami a především s těmi státy, které jsou na té první linii, to znamená s Bulharskem a s Rumunskem. Tak to by bylo ke geopolitice v té lokální evropské úrovni, můžeme to nazvat lokální, protože se nejedná přímo o zapojení všech kontinentů, ale Jani, my se tu bavíme o armádě, můžeme zabrousit i k policii, protože tu v programu také zmiňujete v oblasti ochrany majetku a zdraví občanů, respektive bezpečnosti občanů. Policejní prezident Tomáš Tuhý a ministr vnitra Milan Chovanec předložili ke schválení vládě aktualizovanou podobu koncepce rozvoje policie České republiky. V níž se pravilo, že
cizí státní příslušník nebo středoškolák bez maturity by mohli nově nastoupit v policii České republiky. Já nevím, jestli tato koncepce byla přijatá nebo nebyla, ale toto svědčí o naprosté zoufalosti, protože už prostě policie České republiky nemá odkud brát nové rekruty, nové policisty. Tak jak chcete posílit policii bez toho, aniž by musela sahat k těmto drastickým krokům? Policii by se určitě velice, velice vyplatilo to, kdybychom jí trošičku asi tak o polovinu ubrali byrokracie. V té chvíli se vlastně rozvážou ruce k té práci, která je potřeba dělat, a ne k tomu jenom sedět u počítače, vypisovat na každý ukradený telefon 20 lejster. Ta priorita té státní policie je určitě v ochraně majetku a je důležitý a v ochraně zdraví těch občanů jako takových. Jo, není důležité, aby stáli s radarem za každým bukem, ale opravdu se díky tomu, že budou moci pohybovat více po ulicích a více monitorovat a pomáhat těm dalším bezpečnostním složkám. Další, co je důležité a co my tvrdíme, že určitě by bylo dobré, právě jak už o tom David mluvil, ty jednotlivé skupiny mladých dobrovolníků, ať už mužů či žen, kteří budou nějakým způsobem vycvičení, zaškolení pro to, jakým způsobem se dá ta země chránit a jak vůbec funguje nějaká ta hierarchie obrany. Tak my tvrdíme, že by právě z toho důvodu měli ještě patřit jako složka pod policii. Prostě jak máme dobrovolné hasiče, tak ono by to vlastně fungovalo úplně stejně, jako by to byla taková domobrana. A to z toho důvodu, že ta policie přece jenom není třeba podřízená velení NATO, takže by nám je v případě nějakého nebezpečí nikdo nemohl sebrat a odvelet někam do Afghánistánu, když to zjednoduším. Po pauze budeme pokračovat dále v našem pořadu. Našimi hosty dnešního večera je Jana Borkovcová, předsedkyně spolku Blok proti islamizaci, a David Štěpán, předseda strany Blok proti islamizaci Obrana domova. Po písničce si něco povíme, jednak tedy budeme pokračovat o policii České republiky, která se tak trošku prolíná s neziskovými organizacemi, a to bude naše další hlavní téma po písničce. Pokračujeme dále v našem pořadu. Vítám vás při poslechu Svobodného vysílače. Zdraví vás Vítek. Našimi dnešními hosty hovoru u Klábosnice je Jana Borkovcová, předsedkyně spolku Blok proti islamizaci, a David Štěpán, předseda strany Blok proti islamizaci Obrana domova. My jsme si před písničkou řekli, že se tak trošku přesuneme od policie, u které samozřejmě také trošku zůstaneme, ale přesuneme se zároveň i k neziskovým organizacím. A mám tady takové zajímavé informace, které se tak trošku prolínají právě s policií České republiky. Jak městskou, tak státní. Tu určujete priority místo udílení pokut, číhání za bukem nebo bodičkaření, by se měl klást důraz na bezpečnost občanů a majetku. Jak byste, a to už se možná dostáváme k neziskovým organizacím, jak jsem tu avizoval, tady se navíc policie neziskovky pozoruhodně prolínají, protože hate free culture, kterou tu myslím zmínil David, školí policisty, aby byli připraveni řešit kriminalitu trestných činů páchaných z nenávisti. Různé postupy při vyšetřování, komunikace s oběťmi a právní rámec řešení případů. Povšimněte si, žádné školení proti hrozbě terorismu nebo školení pro naše bezpečí, zvýšení našeho bezpečí, naše ochrana, vůbec nic takového. No a v této aktivitě vzdělávání pro policisty zvítězila, teď pozor, společně tady Hate Free Culture tento projekt vypsala a zvítězila nezisková organizace Injustice, která kromě těchto vzdělávacích školení dodala i manuály pro pořádkovou policii, kriminální a vyšetřovací službu, tiskové mluvčí a městskou policii. Pro tiskové mluvčí proběhlo mimochodem 5 školení, pro pořádkové policisty 21 školení, pro kriminální a vyšetřování službu 4 školení a také byly vyškolení policejní vzdělávatelé, takzvaní, kteří by měli tuto metodiku neziskovky Injustice převzít do interního systému, tedy se nejedná o jednorázovou aktivitu, ale záměr včlenit jakýsi manuál Injustice této neziskovky, respektive Hate Free Culture, do policejní praxe. Zatím bylo proškoleno 297 policistů z celkem 40 pracovišť. Výsledná částka za všechny výstupy byla 1 227 650 korun, částka za vzdělávací akce 712 850 korun. Tak co s tímto, Davide, kdy neziskovky indoktrinují nejen naše děcka ve školách multikulturními programy, ale dokonce i naše policisty? No, jsem si skoro jist, že naši policisti jsou docela normální chlapy a moc se indoktrinovat nenechají.
aspoň co máme zkušenost při pořádání různých demonstrací a shromáždění, tak víme, že s těmi řadovými policisty jaksi nemáme žádný problém a oni, myslím, že s námi taky ne. Oni s tím sice vnitřně nemusí souhlasit, ale budou k tomu dotlačeni právě se zhora. Musí tím projít samozřejmě. Ale já tady připomenu jednu zajímavou věc. Tam vůbec celá ta organizace, která je proti, že má chránit nás proti páchání trestné činnosti, která vychází z nenávisti a tak dále. Já si dovolím připomenout jednu osobní věc, protože můj strýc se jmenoval Rudolf Batěk. A Ruda Batěk jako jeden z nejznámějších disidentů byl opakovaně odsouzen k dlouholetým žalářům podle paragrafu 98, nejprve paragraf 98 písmeno A a posléze po druhé, když byl souzen, tak za paragraf 98 písmeno B a byl odsouzen v tom druhém případě na 7,5 roku. A ten paragraf 98 začínal, kdo z nenávisti k socialistickému zřízení se dopouští činů směřujících a tak dále. To znamená, je to taková zvláštní oblouk, kterým se vracíme do doby té nejhorší normalizace, kdy lidi, kteří vyjadřovali nesouhlas s tím tehdejším zřízením, tak byli odsuzováni za paragrafy, které byly uvozeny tím, že kdo z nenávisti a tak dále. Takže vracíme-li se do této doby, pak se něco s touto republikou děje nedobrého. Protože pokud nemůžeme dnes svobodně říkat svoje názory, tak pak se dostáváme do nové totality. Víc k tomu nemá cenu asi vůbec nic říkat. Ano, ale to je v podstatě konstatování aktuálního stavu věcí, ale co s tím udělat právě, aby těmto excesům nedocházelo, kdy v podstatě neziskovka školí naše policisty? Velmi jednoduché. Tvrdíme, že neziskovky, zvláště pak politické neziskovky, ne že jsou vyjmuty z toho, že by museli zveřejňovat svoje hospodaření. A právě naopak, oni musí zveřejňovat každou korunu, kterou dostanou, to za A. A za B, žádné neziskovky nemohou být financovány ze zahraničí. Chceme se v tomto inspirovat ve Spojených státech amerických a v dalších zemích, které nic takového nepřipouští. Stejně jako politické strany nemohou být financovány ze zahraničí, byť i v tomto případě si nejsem tak zcela jist, že u některých stran je to dodržováno, tak zcela jednoznačně tvrdíme, že žádné neziskové organizace působící na území České republiky nesmí být financovány ze zahraničí a naopak, že jejich hospodaření musí být naprosto průhledné a není možné, aby 80% toho, co dostanou, tak šlo na vlastní provoz a na vlastní platy a na tu bohulibou v uvozovkách činnost, kde pouhý 10 nebo 20%. Ovšem toto není pouze a jediný případ. Máme tu další iniciativu s názvem CEELI, Center in East Europe Law Initiative, právní iniciativa pro střední a východní Evropu. Tato americká iniciativa dlouhodobě působí v České republice, dokonce od roku 2001 a má za cíl provádět školení českých státních zástupců, policistů a soudců. Považte, co má nějaká cizí americká iniciativa školit naše státní zástupce, policisty nebo soudce. Tak jakým způsobem se vypořádat s těmito různými pokoutními iniciativami, Jani? Protože tady ten problém zasahuje do více vrstev, do více spekter a nejde pouze o neziskové organizace, jak je vidět. No ono, tam jde hlavně o to financování vždycky. Já se domnívám, že to řešení může být ve finále velice jednoduché ve chvíli, kdy všem tady těmhle politickým neziskovkám někdo ustřihne ten penězovod. To znamená, jak říkal už David, ve chvíli, kdy nesmí být financování ze zahraničí, musí pravidelně zveřejňovat, to už musí dnes, samozřejmě své roční výsledky. Já jsem osobně i proti, aby byla udělanou nějakým způsobem třeba jenom počet, kolik může být takovýhle neziskovek na území České republiky. Možná by to mohla být jedna až dvě a myslím si, že by nám to úplně bohatě stačilo, protože já opravdu nechápu, na co je potřeba, aby zase za peníze daňových poplatníků, protože tahle neziskovka bude mít určitě zase nějaké granty, ať už z nějaké městské části nebo z nějakého ministerstva, je to vlastně úplně jedno, vždycky jsou to peníze daňového poplatníka, tak proč si daňový poplatník musí tady tohle platit? Tady je o to financování zahraničí, že aby to nedělali tak jako v Rusku, kdy zaměstnanci si naberou v podstatě dluhy, hypotéky, půjčky v západních bankách a potom přijedou zpátky a v podstatě nevykazují to jako činnost neziskovky, ale pouze jako své půjčky v západních bankách. To znamená, ty peníze potom jdou tímto způsobem do Ruské federace, protože tady mají také v podobě zahraničních agentů, že označení těchto neziskovek s více než 20% tuším, tak aby to nešlo i tímto způsobem obejít potom. Ne, já osobně si myslím, že tady tyhle jako věci, tady tyhle typy neziskovek tady nejsou potřeba vůbec, takže proč je rovnou nezavřít a pak není potřeba, aby to museli různě takhle převádět.
Tak půjdeme dál. Musíme být schopni chránit svoje hranice jednak pomocí bezpečnostních složek, jednak pomocí technických opatření, drony, radary. Jak si tohle představujete? Měli bychom zrušit smlouvu Schengenu, protože tam se nejedná pouze o hranice, ale třeba i o jednotný systém kriminality v Evropě, což by nás na druhou stranu poškodilo vyřazením z tohoto systému, protože to nejde tak nějak napůl zavřít hranice, čili popřít ten Schengen nebo princip toho Schengenu, ale zároveň setrvat v tom jednotném systému kriminality po Evropě. Jakým způsobem si to představujete, Davide? Je to pár dní, co jste jistě zaznamenali, že bylo projednáno, že jednotlivé členské státy Evropské unie nebo respektive Schengenu mají právo zavést podstatně delší, oni stále říkají krátkodobé, ale může to se jednat o několik měsíců, možná i let, mohou znovu začít chránit své hranice, to znamená provádět hraniční kontroly a tak dále. Takže i ty státy, které ještě před rokem, před dvěma, například Německo, tvrdili, že nic takového nepřipustí, aby státy začaly chránit svoje hranice, víte, jak tenkrát je čeli na Maďarsko, tak dneska už k tomu sami přistupují, že těm státům tuto možnost dávají. To za prvé. Za druhé, nejde o to, že bychom my přece zavírali české hranice pro české občany, kteří výjíždějí do zahraničí. Jediné, co chceme, aby jsme měli přehled o tom, kdo, kdy, kde překročil naší státní hranici. A to je možnost skutečně udělat těmi moderními technickými prostředky, různými detekčními kabely a tak dále. Vemte si jenom, kolik kamer je rozmístěno po českých městech, tak proč bychom úplně stejným způsobem nemohli chránit naší hranici, včetně tedy samozřejmě hranice. A to je první krok k tomu, abychom zaprvé věděli, kolik lidí k nám přichází. A pokud zaznamenáme, že někde naši hranice byla narušena, tak okamžitě je potřeba zadržet tu skupinu, která přešla. A zjistit, o koho jde, jestli to je parta houbařů z Rakouska, anebo je to skupina nějakých islamistů, kteří si jedou tady na nějaké, buď se na nějaké zbraně nebo podobně. To je totiž důležitá věc, když si vzpomenete na útok v Charlie Hebdo, tak Bataclanu, tak jeden z těch teroristů byl prokazatelně dvakrát na Slovensku. To znamená, že aniž by to naše jaksi tajné služby a policie a kdokoliv věděl, tak velmi pravděpodobně čtyřikrát přešel přes Českou republiku. A to je přesně to, co se nesmí stávat. My musíme vědět, kdy, kde takto nebezpečná osoba překročila naši hranici a okamžitě ji zadržet a zjistit, proč a kam a za jakým účelem. Totiž není to pouze řešení následku, nikoli příčiny, protože vždycky, když se začne hovořit o nějakých bezpečnostních prvcích, bezpečnostním screeningu obyvatel, ať se jedná právě o detekční kabely, radary, drony, sledovací zařízení, kamery, fotopasti, můžeme i říct. Mm-hmm. Jestli to právě není namířené proti nám a ten terorismus není vnímán pouze jakási záminka, ať se jedná o v podstatě monitoring na internetu, ať se jedná o větší hlídání určitých skupin, které projevují svůj názor, který není konformní s vládním establishmentem, ať se jedná prostě o tyto všechny věci, tak jestli terorismus není potom vnímán jako spíš záminka, ale ve skutečnosti, pokud by terorismus pominul, co bychom si všichni přáli, že proto jste v podstatě i vznikli, tak pokud by tato hrozba pominula, tak co s těmi všemi bezpečnostními prvky? Zrušily by se nebo by zůstaly, byly by namířené proti nám? Není to v podstatě záměr? Nejenom, že to není záměr, ale hlavně to podstatné je, že ona se ta situace nebude zlepšovat, ona se bude samozřejmě zhoršovat. Protože pokud dneska už, a to nejsou čísla, která jsme si my vycucali z palce, ale pokud dneska se hovoří o tom, že je připraveno 26 milionů lidí vydat se na cestu do Evropy. A k tomu připočtěte 4 miliony, které kdykoliv může vypustit Erdogan z Turecka, tak se jedná o 30 milionů lidí. Ta situace se bude samozřejmě jenom zhoršovat. Takže pokud se bavíme o tom, že je potřeba hlídat například naší hranici někde u Plešného jezera nebo podobně, tak tam opravdu jaksi českých občanů příliš mnoho nezajde, že tam někdo si zajde na houbina, tak to je prima, ale to jsme daleko víc sledováni tady, když se projdete po Můstku v Praze. To znamená, tohle skutečně je ten základ, protože to je základní funkce státu. Stát, který není schopen alespoň monitorovat svoji hranici, no tak ztrácí své právo na existenci. Ano, ale to je právě ten kontrast, který jsme řešili před 5-10 lety, kdy pokud se někde objevila nějaká kamera, tak jsme hned byli na poplach. Jak se to změnilo, jo, všechno? My jsme byli na poplach, sledování Velký bratr a tak dále. A dnes se to překlopilo úplně na druhý rozměr, kdy v podstatě my fandíme a přejeme si, abychom měli víc kamer, víc sledovacích zařízení, abychom byli bezpečnější a toho v podstatě ten stát chtěl docílit. Je otázka, ale jestli tím, že budeme mít někde jakoby
jak to říct, víc, je to, že budeme mít víc kamer, budeme opravdu víc bezpečí? To je to, na co se ptám. Islámisté jsou zahalení, že? No a jedna další věc je ta, že jako ať si vzpomenete na všechny útoky, které tady proběhly během 2 let, jako nějaké od nějakých lehkého ošahávání, znásilnění, no to nejsou prostě jenom to, že si někdo půjčí dodávku a projede se tím vniz po nábřeží. Jo. Ono těch, to jsou šikany dětí ve školách a tak dál, jo. Samozřejmě, když se budeme bavit o tom kontrolování těch hranic, tak tam se nedomnívám, že by to mělo někom zbuzovat ten pocit, že ho sleduje velký bratr. Já se osobně domnívám, že by bylo určitě dobré i na těch hranicích, i na těch menších přechodech hraničních, klidně mít hlídky, které se tam už budou pravidelně střídat a budou i kontrolovat, kdo jezdí v těch autech, protože my musíme vědět, kdo sem jede. Tady my si nemůžeme dovolit přece, aby nám tady taky začaly jezdit dodávky, takové, jak jezdí ve Francii a ve Španělsku. Možná navýšení bezpečnosti v podobě těch hlídek by bylo lepší než navýšení 30 nebo kolika tisíc úředníků od roku 2013. Davide, máte k tomu ještě co dodat, anebo přejdeme už k sociální politice? Jednu jedinou věc tomu dodám. Jestliže ti, kteří říkají, že stát není schopen chránit své hranice, a pak to začíná řešit tím, že na našich velkých náměstích jsou rozmisťovány betonové bloky, tak těch náměstí je nepoměrně více, než co by bylo potřeba vynaložit na to, abychom měli přehled o tom, kdo se pohybuje přes naší státní hranici. Bavíme se o hranici Německo a Rakousko, nebavíme se vůbec, že budeme ke Slovensku nebo nahoru na Polsko. No to jsou právě ti naši političtí korektníci, kteří neustále někoho osočují, že žádný plot nemůže přece být na nějaké hranici evropské, že jsme přece svobodní, nejsme jako za komunismu, ale ploty v podstatě nebo barikády na náměstích jim nevadí, kolem Eiffelovky a tak dále. Ano, tak, ta bude skleněná celá vitrína, že jo, budou se všichni chodit dívat na Eiffelovku. Tam pro boha jde prostě o to, že dokud to můžeme udělat jako v nějaký mezi slušně a míru milovně, dejme tomu, tak prostě udělejme to takhle, protože až bude nejhůř, tak prostě postavíme ten plot, jako to postavil Orbán, protože se prostě nebude moct dát nic jiného dělat. Jo. Tak, přejdeme k sociální politice. Máme tu sociální politiku podpora porodnosti. To zní fajn, ale všichni víme a tiše to obcházíme, že my tady na svobodném vysílači nikoli, ale v podstatě korporátní média to obchází, že v České republice žije etnikum, které se vyznačuje poměrně vysokou natalitou, porodností. Tak jakým způsobem zajistit podporu pracujícím skupinám obyvatel, protože každý z nás se přece jen někdy v nějaké životní, tíživé životní situaci může ocitnout bez práce, tak pomocí nějaké databáze evidence doby zaměstnání lidí, nebo jakým způsobem to postihnout, Davide? No, já bych začal od té porodnosti. To s tím úzce souvisí, protože řekněme se to na rovinu, jsou tady určitá skupina lidí, kteří se v podstatě rozhodli, že pracovat nebudou, a protože už druhá, třetí generace v podstatě nevědí, jak práce vypadá, tak žijí z toho systému, jak byl nastaven. My se domníváme, že pokud má tento národ přežít, tak je potřeba se vrátit tradičnímu modelu rodiny. A to, ať se nám nikdo nezlobí, to je pro mě maminka, tatínek a 2 nebo 3 děti. To se mi zdá jako ta správná rodina, tak jak si ji představuji. Abychom tohoto dosáhli, tak je potřeba ekonomicky podpořit právě to, aby bylo výhodné mít ne jedno dítě, což jako učitel vím, jaký je rozdíl, když učíte jedináčka nebo když učíte dítě, který má 2 sourozence, ale že ideální je, když té rodině jsou 2 nebo 3 děti. A tím pádem by měla být progresivní dávka pro ty rodiny, které si pořídí 2., 3. dítě. Od 3. dítěte, 4., 5., 6. by to naopak mělo být regresivní. Ano? Čili ne tak, že pořídím si 20 dětí a tím pádem už nemusím v životě sáhnout na práci. To je první věc. Druhá věc. Co se týče toho mateřského platu, kterému my říkáme mateřský plat, nikoliv mateřské dávky, tak to by v podstatě mělo být to, co stát dává rodině pro to, aby vychovala kvalitní děti. A to je právě ten rozdíl mezi dávkou a platem, protože plat je vázán na to, že tu práci odvádíte. To znamená, že pokud to změníme z té dávky, která je nároková, uděláte plat, který může být podstatně vyšší, ale bude se samozřejmě kontrolovat to, zda opravdu ty děti vychováváte. To znamená, že ty děti chodí na pravidelné preventivní prohlídky, ty starší děti, že chodí do školy a tak dále. A pokud neplníte tyto funkce, tedy výchovy těch dětí, no tak pak o to přijdete, o ten mateřský plat. Takže tímto způsobem je to velice jednoduchý. Všichni víte, že lidi rozumějí tomu, co dostanou nebo nedostanou. Když budou plnit to, co mají, dostanou. Když nebudou plnit, nedostanou. A ono vidíte, jak se to velice rychle změní. Tak to je jedna věc. A druhá věc je ta, že ty sociální
sociální dávky by měly být navázány na to, že pokud někdo chce pobírat nějakou dávku, tak ta obec, která by měla ty dávky vyplácet, tak by měla pro tyhle ty lidi zajistit práci, které budou obecní, prostě které budou zvelebovat obec. Podívejte se, jak vypadají naše silnice a tak dále. Takže ono té práce je tady hromada, ať mi nikdo neříká, že práce není. A pokud vy řeknete, že ano, jste na dávkách, fajn, ale my tady potřebujeme posekat, tady potřebujeme posekat trávní, tamhle je potřeba upravit náš park, tady máte koště, tady máte a pracujte. A odveďte aspoň ty 2-3 hodiny denně té práce, no a pak není důvod, proč ty dávky nedat. Ale tím, že to bude mít ta obec, tak tím pádem na to dohlédne. Pokud to vyplácí někdo jiný, nikdy nepohlídáte to, že ty lidi opravdu se budou buď práci hledat, anebo že budou něco dělat. Jana Borkovcová a David Štěpán jsou našimi dnešními hosty hovoru u Klábohostice na Svobodném vysílači. Po písničce se podíváme na další programové body, kapitoly programu bloku proti islamizace, kterými budou například bydlení a nebo školství. Písnička nám skončila, takže nás tu máte opět zpátky. Našimi dnešními hosty v hovorech u Klábohostice jsou Jana Borkovcová, předsedkyně spolku Blok proti islamizaci, a David Štěpán, předseda strany Blok proti islamizaci Obrana domova. A jak jsme avizovali před písničkou, podíváme se na bydlení. Podpora bydlení, startovací byty, sociální bydlení, drahé pasivní domy snižují dostupnost pro bydlení. Jaká by se v tomto směru měla učinit opatření? Kdo se tohoto tématu zhostíte, Jani nebo Davide? Možná nechám ještě Davida. Tak co se týče toho bydlení. Je tady jeden problém, o kterém dobře víme, že obce se zbavily svých obecních bytů, což byl obrovský problém, protože dneska, když si uvědomíte, že v České republice je nějakých 300 tisíc osaměle žijících, především starších žen, tak tam je problém, že oni bydlí v bytech, které obvykle mají 2 plus 1, 3 plus 1, nejsou schopni samozřejmě ten byt utáhnout, ale ta obec není schopna jim nabídnout kvalitní byty, jaksi malometrážní byty, aby se ale ne, že se budou stěhovat do domova důchodců, pokud prostě ta paní bydlí celý život na Smíchově, no tak prostě je potřeba, aby ta radnice té Prahy 5 prostě měla byty, které těmto lidem nabídne. Tím pádem se jí uvolní samozřejmě ty byty, které potom jsou pro ty rodiny, které jsou schopny ty velké byty utáhnout. To je první věc. Takže vrátit se k tomu, že každá obec musí mít určitý počet obecních bytů, které bude mít pro své občany. V této souvislosti, naopak u těch startovacích bytů, tam by měly být skutečně startovací byty například pro mladá manželství, ale ty by měly být skutečně jenom, když to bude, já nevím, 1+1, tak samozřejmě v tomto bytě nejste schopni vychovávat 2 nebo 3 děti. Jo, to je jasné. Takže je potřeba, aby ty obce skutečně začaly promyšleně začít stavět tyhle ty malometrážní byty, z části pro ty přestárlé seniory, z části pro ty začínající startující rodiny, a je potřeba udělat i nějaký systém, který umožní těm rodinám, pokud půjdou do hypoték, aby byly schopné postupně ty hypotéky splácet. Za výchovu dítěte je odpovědný především rodič a stát má minimálně zasahovat do jeho práv. Takže minimálně jeden rok povinné předškolní docházky zrušit. Co se týče výchovy dítěte, multikulturní výchova, gender studies, to je celkem pochopitelné, že nepodporujete. No, musíme si na to určitě dát velice pozor, protože my tady sice nemáme zatím norský model, Barneven, ale ono to tady může velice rychle být a nemusí si toho nikdo nic moc ani všimnout. A tady je důležité prostě říct, že rodič je ten, který zodpovídá za to, jak dítě bude vychované, ne škola. Proto je důležité, zase se můžeme vrátit zase do toho školství, ale není možné, aby rodič neměl právo rozhodnout o tom, když ve škole probíhá nějaký program typu Edison, že nechce, aby tam to dítě bylo. To by měla být výsadní postavení rodiče a mělo by se to dodržovat. Je taky důležité, aby se samozřejmě rodiče zajímali o to, co se v té škole děje. Ne jenom o tom, co jim to dítě donese doma v žákovské, ale i to, co tam vlastně probíhá. V rámci kapitoly školství se tu věnujete posílení učňovského školství zapojením místních firem všech velikostí do přípravy učňů, podobně pro vysoké školy. Jakým způsobem by tato provázaná spolupráce měla probíhat? Smlouva mezi studentem a firmou, kdy firma bude poskytovat studentovi stipendia výměnou za práci po ukončení studia na určitou dobu? Nebo co si pod tím máme představit, pokud ještě zůstaneme u tebe, Jani? Tak určitě, protože my víme vždycky to vlastně tak fungovalo, že byl žák a mistr.
Takže jestliže my tady máme, aby to stále tím je osvědčená praxe, to znamená, jestliže my tady máme podniky, kterým chybí učňovské obory a učni vyučení v těch oborech, tak je přece úplně naprosto logické, aby ten člověk rovnou, buď to ve formě škola, má nějakým způsobem třeba s nějakou velkou továrnou smlouvu na to, že tam každý rok budou chodit ti učni, tím pádem továrna bude posílat škole i nějaké peníze na fungování té školy, ale tam těch metod může být jakoby od těch jednotlivců až třeba i přes skupiny, které si na lokální bázi vždycky domluví každá ta škola s tím konkrétním zaměstnavatelem samostatně. Protože vemte si tak, že každé ty řemesla dneska už jsou vlastně i náročné jakoby na stroje. Ta škola už si dneska nemůže vlastně ani dovolit kolikrát mít všechno to vybavení, které by se k tomu oboru dalo používat. Ta škola nikdy nebude mít vybavení kuchyně takové, jak nějaký provoz. Když budete tiskař, tak budete mít stroje, které budou stát desítky milionů. Takže nikdy nebudete ta škola mít to, aby takové finanční zázemí, aby mohla v té škole vybavit ty učebny super stroji. Jo. Takže tohle je i ta cesta, kterou se to stejně bude muset ubírat, to učňovské školství. A pak samozřejmě přece není problém, aby se ti učni dodělali nějakým způsobem ve stejném oboru i maturitu. Ale budou hlavně vědět, že budou mít práci a že ta práce bude dobře placená a hlavně nebudou utíkat z těch oborů, protože ve chvíli, kdy vám nějaký zaměstnavatel poskytne nějakým způsobem finanční zázemí po dobu studia, tak je pak potřeba se mu samozřejmě nějakým způsobem to kompenzovat. Ono by to takhle šlo třeba dělat i v tom lékařství, kdy to není sice samozřejmě učňovský obor vůbec, ale my se tady všichni hrozně divíme, že nám utíkají lékaři, které vlastně zase daňoví poplatníci živí na vysokých školách. No jenže ono je to pak těžké, když si máte dělat nějakým způsobem atestaci a v nemocnici vás přijmou na čtvrtinový úvazek a vy nemáte málem z čeho žít. Jo? Takže je zase potřeba víc provázat tu školu s tím soukromým sektorem. Myslím si, že to vůbec není špatná cesta. Máte to tady velmi komplexně promyšlené. Právě se zkusme přesunout od středních, ty už si tu částečně načla téma terciálního vzdělávacího systému a koncepce s tímto spojené. Získávají se vysokoškolské tituly diplomovými a bakalářskými pracemi jako genderové stereotypy v textech skupiny Visací zámek. Jak se stavíte mimochodem ke 3 miliardám, které se vymohly naposledy vysoké školy? Jsou opodstatněné, Davide? Nikdy bych neprotestoval ani proti koruně, která se věnuje do školství. To v žádném případě. Jde o to, jestli budou vynaloženy účelně. Ale já se vrátím k té základní myšlence a to je vůbec ten základní strategický pohled na celý systém vzdělávání. My musíme jít cestou, že na všech stupních vzdělávacího procesu musíme obnovit náročné a především technické vzdělávání. Co se týče základních škol, trváme na tom, že po 3., 5., 7., 9. třídě musí být jakési srovnávací testy, které jednoznačně ukážou, jaká je kvalita jednotlivých základních škol. To za prvé. Za druhé, střední školy, pokud jsou to soukromé střední školy a pokud na těch středních školách je taková úroveň, že 30, 40 nebo i 60% studentů těchto soukromých středních škol neuspěje u státní maturity, pak takováto střední škola nemá nárok ani na korunu ze státního rozpočtu. Je totiž nesmysl, lidi si myslí, že soukromá škola, už ten pojem, jak si napovídá, že studenti si tam jaksi platí to školné. Je to nesmysl. Ty školy z 80 až 90% jsou financovány úplně stejně jako státní střední školy. Takže pokud je to střední škola, která je naprosto nekvalitní, tak nemá nárok ani na korunu. Pokud si tam na takové škole někdo chce studovat, prosím, ale potom opravdu za svoje. Potom to bude skutečně soukromá střední škola. Co se týče vysokých škol, je to úplně stejná situace. Vysoké školy nemají nárok, mají pouze právo požádat o nějaký státní příspěvek, ale stát se musí v první řadě postarat o to, aby byly velmi špičkově financovány naše klasické státní vysoké školy. To znamená ČVUT, VŠHT, Česká zemědělská univerzita, Technika v Brně, Baňská, Vysoká škola Baňská v Ostravě a tak dále. A ty další vysoké školy, které produkují právě ty promované balneologie a podobné nesmysly,
Tak pokud si někdo chce studovat takovou soukromou vysokou školu, ať si ji studuje za svoje. To je všechno. Uvolní se tolik peněz, že nebudeme vědět, co s nimi. Přikročme k ekonomickým tématům kapitole ekonomiky. Umělé oslabování koruny, vzpomínáme na intervence ČNB, České národní banky, díky tomu cizinci skupují levně náš majetek, například kvůli tomu dochází ke zdražování bytů. Setkáváme se ale s optimistickými ekonomickými prognózami ukazateli, které tvrdí, že česká ekonomika rapidně roste. Máme se tím nechat uchlácholit, Jani? No, naše ekonomika, ano, roste. Máme tady obrovské přebytky a všichni se tady vlastně mají hrozně dobře, takže já už jsem o tom někde mluvila. Naši důchodci jsou vlastně velice spokojení, vůbec nemusí přemýšlet, jestli si koupí ty léky nebo to jídlo. Máme tady vlastně všechny rodiny úplně šťastné. Už tady vůbec dřív tady bývalo, že vlastně každé desáté dítě údajně nemělo mívat na oběd, tak to dnes tím, jak jako rostem, samozřejmě všechno už jako je dávno pryč. Učitelé jsou šťastní a lékaři jsou šťastní a všichni jsou šťastní. Já si teď dělám trošku legraty, ale ono prostě tohle, na to se snad ani jinak reagovat nedá, protože já nejsem ekonom na to, abych řekla, jestli ta Česká národní banka dělá dobře nebo nedělá dobře a komu to celé prospělo, mimochodem, že drželi korunu tak jakoby podhodnocenou, ale každopádně jako takhle já si osobně teda jako růst nepředstavuju. A navíc vždycky, když začne vláda nebo někdo ze slavných ekonomů mluvit o tom, jak je to úplně skvělé, jaký máme růst, tak to věstí jenom jedno a to je zase ten se šup dolů, který může být daleko horší než ten, který jsme zažili v roce 2007-2008 a to tehdy smetlo jako velká vlna, jako i nás v České republice, i když to třeba bankovní domy zachránilo, ale v tom podnikatelském sektoru to vůbec nebylo snadné a jednoduché, protože se samozřejmě přestalo investovat do stavebnictví a tak dál a nejenom do stavebnictví, ale do infrastruktury, do zdravotnictví, do všeho možného. Zvýšilo se DPH, zvýšila se daň a vůbec to nebylo to dobré znamení, takže já jako nedomnívám se, že tohle je úplně jako na jásá stav. Podle Českého statistického úřadu bych jenom připomněl data, tvrdá data. Žilo loni zhruba 1,2 setiny obyvatel České republiky pod hranicí příjmové chudoby. Ta věc je naprosto jasná, ale já bych se chtěl dotknout ještě další věci. Průměrná mzda v Česku ve druhém čtvrtletí tohoto roku 2017 meziročně vzrostla na 29 346 korun. Zaměstnanci si tak polepšili v průměru o 2074 korun. Přesto, že průměrná mzda atakuje hranici 30 000 korun, tak většina Češek a Čechů na ní ani zdaleka nedosáhne. Jak by měl příznivý ekonomický vývoj kopírovat plošně mzdy tak, aby rodiny mohly být finančně soběstačnější? Proč v podstatě tohle nikdy neodpovídá, když to potom budeme hovořit o tom mediánu takzvaném, který je v podstatě nižší, ale i tak lidé na tento příjem nedosáhnou. Tak co s tím, Davide? No, já teď se moc omlouvám, ale tohleto je klasické, že se ptáme vždycky na nějakou malinkou část, nějaký malinký výsek, který se dotýká ekonomiky. To, co nám tady v této zemi zcela zásadně chybí, je nějaký strategický plán nejen do příštích voleb, nebo nedej pámu, tak jenom možná do příštích Velikonoc, ale je potřeba, aby jsme konečně už si řekli a stanovili nějaký strategický cíl na 20, 50, dalších 100 let. To znamená, především si musíme zopakovat, co je tím, co umíme a na čem by měla naše národní hospodářství stát. Jen tak mimochodem, nerad používám pojem ekonomika, daleko raději používám pojem národní hospodářství. Je totiž symptomatické, že za posledních 28 let jsme měli ve vládách řadu některých i lepších, možná ekonomů, ale většinou spíš průměrných účtařů, ale žádného skutečného národohospodáře. Takže je potřeba víc z toho, co máme a kde se nacházíme. Za prvé, jsme uprostřed Evropy, čili jsme klasickou dopravní křižovatkou v Evropě. Musíme z toho udělat naši výhodu a ne nevýhodu. To znamená dokončit všechny tranzitní tratě, dokončit
dokončit celou síť dálniční a tak dále a vybírat skutečně poplatky za průjezd Českou republikou. To je jedna věc. Druhá věc. Jsme dneska posledním státem v Evropě, který ještě stále má funkční uranový důl a máme docela zajímavé zásoby uranu. Je nesmysl, abychom končili s těžbou uranu, naopak je potřeba obnovit uranový průmysl ve všech fázích. Za třetí. Je třeba dokončit třetí a čtvrtý blok Temelína, je třeba postavit 1000 megawattový blok Dukovany, aby jsme se stali skutečně energetickou evropskou velmocí. S tím souvisí, proč potřebujeme tolik elektrické energie. Musíme začít pracovat na tom, abychom snížili svoji závislost na dovozu především ropy. A to znamená začít důsledně pracovat na tom, abychom přešli na elektromobily. Souvisí s tím i to, že v České republice je velice zajímavé ložisko lithia. Je nesmysl, aby stát pustil těžbu lithia do soukromých rukou, a to ani žádné české a už vůbec ne zahraniční firmě. Stát musí nerostné bohatství těžit sám, tak aby toto bohatství sloužilo pro občany této republiky. Dále máme velmi zajímavá ložiska zlata, stříbra, wolframu a dalších nerostných surovin, které opět stát v žádném případě nesmí předat tomu, aby je využívaly soukromé firmy, ale k tomu, aby sloužily pro Českou republiku. Česká národní banka v tuto chvíli má nějakých něco málo přes 9 tun zlata a když se rozdělovala Československá republika, tak jsme měli 55 tun zlata. Česká národní banka úplně nesmyslně prodává naše zlato. A to všechno souvisí s tím, že musíme mít nějaký plán na to, jak skutečně zajistit naši prosperitu do budoucnosti. Prostě co nejvíce snížit naši závislost na dovozu ze zahraničí a co nejvíce využít těch surovin a toho bohatství, které tato republika má. A v tomto případě se nebudeme ohlížet na nikoho, protože jde o zájem občanů této republiky. Vy se v tomto programu, ve vašem programu Umíme to zastavit, věnujete dalším záležitostem. Řešíte tu například dluhy Itálie a Řecka, daňové ráje, soukromí exekutoři, EET. Chcete k tomu něco doplnit, Jani? Ono je totiž hrozně důležité si uvědomit přílivem těch imigrantů. Omlouvám se, že zase mluvím o imigrantech, o nazvaných hostech, připrchlících. Ale ono jde totiž o to, že my tady vlastně máme v vyhlídku do budoucna, že by se vlastně tihle lidé mohli jakoby nějakým způsobem i pracovně zapojit víceméně stejně mizivou. Protože my si musíme uvědomit, že jak David tady mluvil o tom, že je potřeba plánování opravdu jakoby do budoucna, že vlastně nám nastupuje nějaká automatizace, elektronizace, technika, která dneska už zastane jako daleko více práce než desítky lidí. Vzpomeňme si na to, že země, jak vypadalo zemědělství třeba jenom před 50 lety, jak vypadá dneska. Těch lidí v tom zemědělství je prostě potřeba už daleko, daleko méně. A takhle to vypadá vlastně jakoby v každém oboru, který se posouvá dopředu. To znamená, že tady těchto lidí bude velice málo potřeba. Těch, kteří nebudou mít žádnou kvalifikaci, natož nějakou využitelnost. A s tím my musíme taky v tom budoucnu počítat. To je obrovský důležitý. A proto je právě potřeba, se domnívám, co nejvíc v téhle chvíli, jak tomu pomoct, je opravdu vyškrtat polovinu zákonů, který se tady nadělali úplně zbytečně za posledních 25 let. Celý ten systém, nejen daňový, ale právní zjednodušit, tak aby se tím lidem začalo tady zase volně dobře dýchat a dobře pracovat a měli chuť začít něco dělat, protože prostě není možné, aby vám při průzkumech na středních školách, když se děti ptají, jako co, čím se budou živit, nebo mladých, čím se by se rádi chtěli živit, tak v 90. letech všichni chtěli podnikat a teď se chcou všichni upíchnout někde v státním sektoru. To prostě není možné, protože takhle tu zemi vlastně nikdy nedotlačíte, nebo k tomu, aby se v ní žilo dobře. A aby měla nějakou budoucnost, dobrou budoucnost. No, to je to důležité. Jana tu zavedla téma nebo řeč na automatizaci, na plánování ekonomiky 20, 30, 50 let dopředu. Já bych na to navázal, vy totiž v tomto programovém shrnutí prioritních záležitostí, které řešíte v vašem programu, uvádíte i robotizaci průmysl 4.0, orientace na finální výrobky. Jak chcete, Davide, zabránit pokroku v rámci průmyslu 4.0? Není to něco podobného, jako když dělníci tehdy protestovali při příchodu strojů
strojů, které jim brali práci, připravovali je o práci. Nemyslím si, že my bychom se stavili proti pokroku, to ani nejmenším, naopak. My naopak říkáme, že je potřeba ty nejmodernější technologie maximálně podporovat. Domníváme se, že Česká republika je dneska, řekl bych, téměř na špici, ne-li světového, tedy určitě evropského vývoje nanotechnologií například, a dovedu si představit některé velmi zajímavé využití například právě těch nanotechnologií. Na druhou stranu, vždycky, ať už budeme mluvit o supermoderních technologiích, vždycky budete mít pracovní činnosti, které jaksi za vás robot neudělá. To znamená například práce v zemědělství, ano, může vám to pomoct, to v zemědělství jasně, ale vždycky tam bude nakonec muset být ten člověk. No, takže ono, nemusíme se myslím obávat toho, že by práce nebyla. Naše republika, když si ji projedete, tak stále vidíte to, že je tady co dělat. Takže nemáme z toho strach. Tam, já bych to jenom doplnila, tam my neříkáme o tom, že bychom jako proti tomu nějakým způsobem byli. My na to jenom upozorňujeme, že to bude potřeba řešit. Jo? A buď to bude nějakým způsobem jakoby i zdanění těch robotů, ale dejme tomu, tady se bavíme opravdu v horizontu nějakých 10, 20, možná 30 let. To ale vlastně zase nikdo neví, jak moc to rychle půjde nebo nepůjde. Ale je potřeba s tím prostě do budoucna počítat, protože víme, že jsou prostě řemesla a obory, které už dneska nejsou, nefungují, naopak jsou tu nové, ono se to vyvíjí. To neznamená, že když něco zanikne, tak nevzniknou další tři nové. Jo? Ale to je ta budoucnost a je potřeba s tím počítat. A proto nám tady asi 3, 4, 5 milionů příprchlíků opravdu nepomůže, ani v Evropě, ani nikde. Jo? Znamená, že s příchodem robotizace průmyslu 4.0 se samozřejmě pojí zvýšený výskyt nezaměstnanosti právě. Tohle právě jsem spíš měl na mysli, jakým způsobem tohle řešit, pokud to nějakým způsobem řešit jde, protože se samozřejmě tu vyskytují četnější a četnější debaty o základním nepodmíněném příjmu v Evropě. Už se s tím experimentuje v severním Německu, Šlefinsku, Holštínsku v podstatě, kde je takzvaná jamajská koalice, působí od června tohoto roku, od spolkových voleb v této spolkové zemi v Německu, zemských voleb, pardon, také ve Finsku, v městech Británii a v Holandsku také. Takže s tímto se velmi experimentuje po Evropě, tak není tohle to řešení. No, já se obávám, že tohle není řešení, protože to, o čem jsme tady hovořili teď těch pár minut posledních, je opravdu ta budoucnost, kdy si ju nechci představovat úplně jako sci-fi, ale jako něco, kdy opravdu jdete do té kuchyně a už tam potřebujete místo kdysi pěti kuchařek, teď jenom ty dvě kuchařky. Ale přece vůbec nikde není napsáno, že ty další dvě kuchařky, tři kuchařky budou mít úplně jinou pozici. Třeba budou jenom sestavovat jídelníček a ťukat to do počítačů, který to vyrobí. Ale to je taková ta hodně vzdálená. Já si myslím, že ti, co teď experimentují právě ti Finové a tak dál, že to je zase jenom nějaký pokus na to, jak dát lidem nějakou formu sociální dávky za nic. To tak jako je, protože v současné době jako je automatizovaná technika. Určitě všichni, kdo pracují v Mladé Boleslavi, by vám řekli, že dneska auta už vyrábí málem jenom roboti. Jo? Ale ti lidé jsou tam stejně furt potřeba, ty kvalitáři a ti, co dohlíží na to, aby to vůbec ten stroj udělal dobře. Že jo? Takže to je ještě to pár let potrvá, než to bude takové, že najednou půlka národa bude muset zůstat sedět doma. A další otázka je, jak se tomu vlastně jakoby všichni přizpůsobí, co se týče dětí, co se týče vlastně jakoby té další populace. Jana Borkovcová a David Štěpán ze spolku a strany Blok proti islamizaci, také Obrana domova, jsou našimi dnešními hosty. My si zahrajeme poslední písničku v dnešním pořadě a po písničce dobereme dopravu, zdravotnictví a ukončíme náš pořad. Zůstaňte ještě s námi. Jana Borkovcová, předsedkyně spolku Blok proti islamizaci, a David Štěpán, předseda strany Blok proti islamizaci, Obrana domova, jsou našimi dnešními hosty. My vstupujeme do posledního bloku v našem pořadu. Probrali jsme tu robotizaci průmysl 4.0 a navážeme na další programový bod, který uvádíte ve vašem programu Umíme to zastavit, a to je doprava. Přibude nové kritérium pro dopravu, a to rychlost a plynulost. Každý by rád jel rychle, nečekal v kolonách, v dopravních zácpách. Jak tohle chcete zajistit, Davide? Tak, to je až ta druhá věc, ale první věc, kterou
kterou musíme udělat, tak musíme samozřejmě dokončit naší dálniční síť, musíme dokončit rychlostní koridory železniční a souvisí to s tím, že stále velmi pomalu se dokončují některé důležité úseky našich dálnic. Ale to vám řekne dneska samozřejmě každý. Co se týče ale další věci, která myslím, že úplně každý neříká v těch programech, je to, že nejlevnější doprava stále zůstává doprava vodní. A nevím, jestli si to uvědomují ti, kteří v současné době kandidují, ale příštím roce končí platnost Versejské smlouvy. A vy jistě víte, že Versejská smlouva z roku 1919 zajistila Československu, potažmo dneska České republice, možnost vodní dopravy a vodní cesty po Labi do Hamburku. A už v současné době v podstatě není, nebo přestává být tato vodní cesta udržována a po roce 2018 už Německo nemá povinnost dále udržovat splavnou část úseku Labe od našich hranic na sever. Takže, ať chceme nebo nechceme, tak zřejmě, pokud nechceme být navěky už odříznuti od možnosti dostat se k některému z přístavů, a otevřít znovu už tolikrát diskutovanou otázku průplavu Dunaj-Odra-Labe. Samozřejmě nejsme schopni, to je tak obrovský projekt, že ho samozřejmě nejsme schopni zvládnout sami. Ale pokud se podíváte na mapu, tak dobře zjistíte, že je potřeba na tomto projektu pracovat společně Polskem, samozřejmě se Slovenskem, Maďarskem, Rumunskem, Bulharskem. Je zajímavé, jak se to krásně kryje s těmi státy, kterých jsme se bavili na začátku. Protože s nimi, pokud s nimi budeme už se spolupracovat i v té otázce obrané, tak zároveň má velmi velký význam, pokud se nám podaří vytvořit toto skutečně mimořádné dílo a propojit tedy průplavem Dunaj od Labe. Navíc věříme tomu, že v zemských volbách v Sasku až budou, takže tak jako v těchto volbách tam vyhrála Alternativa für Deutschland, takže i ona opravdu drtivě vyhraje zemské volby v Sasku a tudíž se nám podaří zabránit tomu, abychom byli odříznuti od té labské cesty. A teďka teda k té plynulosti. Vy víte, že existují například, když se budeme bavit o průjezdu, největším problémem, víme to všichni, je průjezd Prahou a nejvíc zdržují samozřejmě semafory, co si budeme povídat. A tady jde o to, že existují dneska už moderní prostě možnosti, kdy ty semafory v podstatě reagují na tu dopravní situaci a snaží se, nebo ty semafory umí pomoci tomu, aby ta doprava a ten průjezd byl plynulejší. Protože často se vám stane, už se vám to stalo určitě mockrát, stojíte na červený, stojíte tam a furt nic nikdo nejede, než vám konečně naskočí zelená. Je to proto, že kdyby tam byl ten chytrý semafor, tak ve chvíli tam po té druhé jaksi ulici nic neprojíždí, tak samozřejmě vám naskočí automaticky zelená. Jsou to drobnosti, ale mohou také samozřejmě pomoct. Podíváme se dále na kapitolu zemědělství. Máme tu biopaliva, bioplynové stanice, fotovoltaické elektrárny, větrné elektrárny, zastavení eroze půdy, zlepšení hospodaření s vodou, transit kamionů po železnici. Co je u nás špatně v těchto směrech, nebo v podstatě pokud bychom měli vypíchnout nějaká dvě, tři nejdůležitější témata v zemědělství, co bychom měli, nebo na co bychom se měli orientovat v první řadě? Jani. Tak už si to vlastně i zmínil trochu, jde o to, že půda je vlastně, to je poklad národní, že to má daleko větší hodnotu než i to litium, věřím tomu. Jde o to, že vlivem různých dotačních fondů a grantů z Evropské unie se nám ze zemědělců staly vlastně spotřebitelé půdy. Vidíme to všichni na jaře, kdy všechna pole jsou málem žlutá z řepky a v tom lepším případě pak je tam tedy ještě nasytá kukuřice. Takže to hospodaření s tou půdou by se opravdu zase mělo vrátit do nějakých mezí, obměňovat ty plodiny a tím by se i co se týče pak té jakoby následné ekologie by daleko více věcí zlepšilo, protože ta půda by samozřejmě pohltila více vody a tak dál. Je to asi téma jakoby na poměrně dlouhé, nebo jiný úplně pořad, ale to, co je samozřejmě pak důležité s tou půdou, je samozřejmě jsou ty fotovoltaické elektrárny. Já jsem teďko někde slyšela z mladého Stropnického ze Zelených, jak ta jejich strana je vlastně strašně úžasná, že nikdy neměla žádnou kauzu. A když si vůbec jakoby vzpomenu, kam to ti zelení
tehdy všechno dotáhli, včetně těch fotovoltaik, kde všude to otlepli a dneska to každý vidí na složence za elektřinu, že co se baronům s solárama platí. Takže toho je prostě velké množství, no, co se dá jakoby dělat v tom zemědělství. Teď končí kvóty už na cukr. Ano. To znamená, že všechny cukrovary, které jsme zbourali, my jsme jich tady měli za Československa asi 70. Stojí nám tady v uvozovkách 3, ne, ono jich je 7 asi. Ale už zase v tom zemědělství, když to vezmeme, už nikdo není, jakoby nemá stroje na to, aby pěstovalo v takovém množství jakoby cukrovou řepu, aby se ty cukrovary daly najednou obnovit a aby jsme měli svůj kvalitní cukr, nehledě na to, že ta půda je tou řepkou, tou kukuřicí a dalšími těmi dotovanými nesmysly, co se hodí buď to do bioplynky nebo do nádrže, tak je znehodnocena, protože ta řepa, že jo, která se cukrová pěstovala na Hané a vlastně všude, kde bylo na Jižní Moravě, tak tam už nikde není napsáno, že ona bude tak strašně kvalitní, jak byla v té době, kdy jsme ty cukrovary tady měli. Jo. A dál a tak dále, jako těch příkladů je tady obrovské množství. Jo. My jsme ty cukrovary v podstatě preventivně zbourali, aby když ty kvóty, cukerné kvóty skončí, tak abychom nemohli pokračovat, tak už je máme zbourané, což je takové, řekněme, definitivní řešení. Kapitola zdravotnictví. Stop plíživé likvidaci nemocnic. Jak se u nás plíživě likvidují nemocnice a jak tomu předcházet, Davide? Tak, zdravotnictví to je jedno z nejproblematičtějších oblastí vůbec, ale stručně lze říct asi tolik. Je třeba zachovat síť nemocnic takovou, aby všichni občané v rozumné dojezdové vzdálenosti měli prostě svoji nemocnici. Co je ovšem potřeba, je potřeba už jednou pro vždy říct, že špičkových pracovišť, které se budou zabývat například dětskou onkologií nebo opravdu špičkové prostě, nevím, ortopedie a podobně, že fakt nebudou v každé okresní nemocnici. Takže tyto obory medicíny skutečně lokalizovat do několika vybraných nemocnic a to, co je potřeba zajistit každému, aby bylo dostupné, tak je samozřejmě interna, základní chirurgie. Ano, a to znamená, ta špičková pracoviště než jsou třeba Praha, Brno, Ostrava, jo, řekněme. A co se týče toho problému, o kterém jsme už hovořili předtím, je potřeba, aby samozřejmě, pokud chceme udržet ty lékaře u nás, tak aby poté, co absolvují fakultu všeobecného lékařství, tak aby měli zaprvé stát hold musí hlídat to, aby neodcházeli, to znamená zajistí to, aby nastupovali do nemocnic k nám. A pokud chtějí odejít, tak pokud za 3, 4, 5 let odejdou, to jim samozřejmě není možno v tom bránit. Ale je potřeba, aby alespoň po té fakultě minimálně ty 3-4 roky si odsloužili v našich nemocnicích. Zároveň si myslíme, že u středního zdravotnického personálu, u těch klasických sester, které jsou u lůžka, tak skutečně po nich vyžadovat vysokoškolské vzdělání je nesmyslné. Tak a mám tu poslední otázku, protože se blížíme ke konci našeho pořadu dnešního. Ministerstvo vnitra v roce 2016 nechalo vytisknout 100 000 víz Evropské unie, která opravňují jejich držitele ke vstupu do schengenského prostoru. Potom dalších 30 000 kusů potvrzení na přechodný pobyt a 20 000 průkazů o povolení k trvalému pobytu v České republice. Jednalo se o předpokládanou spotřebu dokladů na jeden rok. Tuto zprávu získal deník Právo mimochodem. Potom na stránkách ministerstva vnitra můžeme nalézt statistiku cizinců se zaevidovaným a povoleným pobytem na území České republiky. K červnu 2016 je tu evidováno 268 323 cizinců s trvalým pobytem na území České republiky a od 1. ledna 2015 do 30. června 2016, tedy za 18 měsíců, zhruba rok a půl, u nás dostalo trvalý pobyt 16 981 cizinců. Všimněte si, jak se to číslo shoduje s těmi nově vytištěnými 20 000 průkazy o povolení k trvalému pobytu. Takže ministerstvo vnitra vytisklo 20 000 průkazů pro cizince s trvalým pobytem a jen tak náhodou k nám přijde zhruba 17 000 cizinců za totéž období, kteří jen tak náhodou dostanou, obdrží trvalý pobyt. 20 000 vytištěných průkazů o trvalém pobytu cizinců a 17 000 cizinců s nově uděleným trvalým pobytem v České republice. Krásně se to kryje, ještě jim bývá 3 000 na další rok. Když je název vašeho programu Umíme to zastavit, tak jak tohle chcete zastavit? Jde to ještě vůbec, Jani? Já se domnívám, že to jde, že to stále jde a dokud nám tady opravdu nehoří policejní auta, tak furt máme šanci s tím něco udělat.
Ale to je právě, že potřeba to řešit systémově. Právě od těch nejrůznějších ministerstev a úřadů, kteří k tomuhle mají kompetenci. Samozřejmě, že tam byl nějaký pokyn, že tam bylo pravděpodobně nějaká tajná dohoda, ke které se nikdo nedostal dřív, než byla schválená a obklepnutá. To ani nemusí schvalovat hlasováním v parlamentě. Jo? Takže tam jde o to mít všude v úzovkách svoje lidi a aby hlavně každý se snažil trošku a fungoval. Čím víc každý dobrovolník udělá, tím líp. Takže to není už vždycky jenom o síle v tom parlamentu. No, když se o tom nedozvíte, tak to těžko můžete pak zastavit. No. Davide, poslední slovo? No, já teda musím říct, že tato poslední informace mě poněkud vyrazila dech, ale... No já taky, mě taky trochu. O to více tedy si teď uvědomuji, že pokud člověk není u těch rozhodovacích procesů, tak tohle prostě nemůžeme zastavit. A snad by to mělo být varování i pro posluchače. Uvědomte si, že pokud budete volit tak, jako jste volili doposud, nebo nedej pámu, se vykašlete na volby, no tak prostě s náma tohle toho betla budou hrát dál. Protože pokud nejdete k volbám, anebo volíte ty strany, které už tam jsou, tak máte jistotu, že to bude pořád stejné a nic nezmění. To je všechno. Tak doufejme, že jste přesvědčili mnoho lidí pro to, aby měli šťastnou volbu při volbě čísla 13 v nadcházejících volbách, podzimních volbách v České republice v pátek a v sobotu 20. a 21. října. A nezbývá než doufat, že se dostanete do parlamentu, abyste mohli tvořit konstruktivní opozici, protože koaliční potenciál, buďme realisté, asi mít nebudete. Nicméně, abyste tvořili tu konstruktivní opozici, měli jste možnost aspoň nahlížet právě do těch rozhodovacích procesů a obeznamovat veřejnost, protože to je důležité, abychom v podstatě díky vám věděli, jakým způsobem oni postupují. A myslíte, že budete významným způsobem atakovat těch 5% a nebo ho překročíte? Jaké máte nějaké indicie o statistikách, které jste si třeba dělali, protože tady se jedná o určitou sociální bublinu, o které se to neustále bavíme, že se pohybujeme mezi lidmi, kteří nám fandí, ale když potom jdeme ven, tak zjistíme, že mnoho lidí ani neví o této iniciativě, tak dělali jste si nějaké třeba průzkumy, vám lidé fandí? Spíš na Davida asi otázka. Dobře. Tohle. Já na to zareaguju asi tímto způsobem. Možná jste zaznamenali tu skutečnost, že ještě nikdy v historii po roce 89 nebylo před volbami tolik nerozhodnutých občanů, kteří sice chtějí k volbám, ale opravdu nevědí koho, takže v tuto chvíli se hovoří zhruba o 40 a ten poslední průzkum dokonce hovořil o 55% lidí, kteří by docela i k těm volbám chtěli jít, ale netuší, koho mají volit, nebo ještě stále se rozhodují, koho volit. Takže v tuto chvíli hodnotit šance na to, jestli budeme mít 5, 7, 10%, to skutečně nedokážu říci, protože pokud se takovýto počet lidí bude rozhodovat až těsně před volbami, tak do toho může zasáhnout i věc, ke které může dojít 3-4 dny před volbami. Může se zase stát, že nějaký frustrovaný migrant se zase rozjede nějakou dodávkou po pěší zóně, že to nebude v Praze, ale fakt se to nedá odhadnout. Jediné, co se dá odhadnout a co jsme teda moc rádi, že všechny ty průzkumy, které se dělaly různě po Evropě, ukazují, že Češi jsou takzvaně nejvíc xenofobní. Takže zaplať pámu, Češi jsou stále velkými vlastenci a potom nabízíme číslo 13. Češi jsou takzvaně nezlomní v, řekněme, mediální gramotnosti, jak oni to eufemisticky nazývají. To znamená, že máme chápat ty věci tak, jak nám to média předestřou. Dnešními hosty byla Jana Borkovcová, předsedkyně spolku Blok proti islamizaci. Jani, moc ti děkujeme, že jsi se nás udělala čas. Já taky děkuji za pozvání. A David Štěpán, předseda strany Blok proti islamizaci Obrana domova. Davide, my vám přejeme hodně štěstí a také moc vám děkujeme. Taky děkuji, mějte se nádherně. To byli naši dnešní hosté, se kterými jsme si povídali o jejich programu, který najdete na stránkách www.blokprotiislamizaci, psáno přímo slovy, nikoli BPI, ale blokprotiislamizaci.cz. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a samozřejmě k tomuto i předchozím pořadům se můžete vrátit nejenom na stránkách Svobodného vysílače, na stránkách svobodný-vysílač.cz, ale i na kanále YouTube, kde nás rovněž najdete a můžete si naše pořady poslechnout, případně si je stáhnout i do MP3 přehrávače na našich stránkách, které jsme zmínili, a pustit si nás při vašich cestách, například automobilem, ale pozor, jak nenabouráte, protože ta poslední informace byla skutečně dech vyrážející. To by bylo pro tuto chvíli vše. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a přeji vám hezký zbytek večera a těším se příště naslyšenou.